Asi je tam jdeš, se běhal Peťa? Šo nemají bán. Ještě si honí zrcátko? Vole. Točka tam, Máš to strašně velký to zrcátko. Že? Tam máš strašně velký zrcátko. Au. Peťa říkala, že by šla. Jo? Že by šla, ještě si to ještě rozmyslí. Nechceš jít do bazénu? Já mám bazén doma. Ano, ještě prostě musíme šet to našeho. Kolem třetí, třetí, to je. Asi kolem třetí, třetí. Který? On je jenom na hodinu a půl vnitřní. 45? Venkovní 55. A ty jsi hodíka, prosím tě.